Takže čau lidi, je tady ten nový fotbálek, který si jdeme zahrát a chci ještě tady tohleto pozdravit tady to video. Že a ještě poděkovat, že koukáte na tady ty videa a že tady to má první. A dali jsme teď góla. No, že tady to je můj první kanál. A nechte si užít video. Tak. No. Nesmíme dát góla. Dobrý. A pokud se tady to vám líbí, tady to video, tak nezapomeňte dát like a odběr. Tak a tady tohle se jmenuje Super League. Nebo prostě já vám to napíšu do komentáře. Můžete se kouknout. Dali jsme další gól. Já tam vzadu skáču, dal jsem backflip. A pokud chcete víc takových videí, tak nezapomeňte dát like. Sakra. Yes. Ale ještě, že bych chtěl vám poděkovat ještě jednou za to, že sledujete tady to video. A sakra. Už hrajte. A pokud tady bude 50 lajků, tak udám nějakou soutěž tady té hře Super League Soccer. Třeba, že vám něco koupím. A něco za 10 robuxů. Na. Sakra. Yes. Yes. Ale je to strašně moc napínavý.
Dobrý. Zdraj, kámo. Dobrý. Yes! Jsme dobrý tým. A tady to bude u konce tady toho videa, můžete dát like a odběr a to je a nashledanou.